vám chtěl říct, ještě než se pustíme do tréninku. Kontrolovali jsme e-maily a přišel mi e-mail od mezinárodního instruktora Yun Nam Giu. Měl jsem z toho velkou radost, protože to byl můj vlastně první mistr, který mě učil taekwondo, nejenom mě, on je učil taekwondo po celé republice, nakonec učil i na Moravě, na Slovensku a tak dále. Měl jsem z toho strašnou radost, protože už je to 32 let, co jsem měl možnost s ním trénovat a cvičit. A tak jsem si vzpomněl na to, jak moc důležitý ten člověk byl v té mý kariéře, když se nás Alfons nechá domluvit, v té kariéře toho taekwondisty. A jak jsem o tom tak přemýšlel, tak jsem si uvědomil, jak moc jsou důležitý vůbec učitelé. A ono během těch velikonočních svátků, myslím, že neděli před, tak byl i den Mezinárodní den učitelů. Já jsem si teda tak nějak uvědomil, jak ty učitelé jsou opravdu strašně důležitý a jak lehkomyslně člověk s nima může zacházet. Vzpomněl jsem si taky na to, jak jednou byl v Brandýse nad Labem na tréninku mezinárodní instruktor pan Miroslav Galbáč, zakladatel československého taekwonda dokonce. A měl jsem tam teda hodně šikovného kluka, v podstatě už chlapa, dneska dělá něco u banky, hodně vysoký pán. A nějak končil trénink, nebo začínal, my jsme byli na chodbě, on přišel, pozdravil a mě říkal, hele mistře, já příští trénink nepřijdu. A teď vedle mě stál pan Galbáč, tak jsem se začal úplně potit. To já jsem měl třetí dan, teď on mě tam oslovoval, mistře, vedle mě stojí taková osobnost. Tak jsem říkal, ne, já nejsem mistr, já jsem busabom, mám třetí dan a mistři jsou až, jo, tenkrát mistři byli už mezinárodní instruktoři veliký a ten kluk, aha, jo, teď on odešel a pan mistr Galbač mě říkal, Láďo, to jsi neudělal dobře. Říkám, proč, já nejsem mistr, on říkal, v jeho očích jo. Jo, ty si teďko jemu vzal úplně tu naději, on doteďka žil prostě v tom domnění, že teda má toho svého učitele, instruktora, mistra a ty jsi mu teďko vysvětlil, ale dobře, ale vysvětlil jsi mu, že nemá, že prostě nic takového není. A to byla asi jako velká chyba, protože být jako učitel nebo ten mistr, ono to asi není úplně jenom o tom pásku. A znovu jsem se vrátil k tomu Yun Nam Giu, k tomu Korejci, který mě učil, protože on když přijel do republiky, tak mu bylo, tuším, že 24 let. Ano, to v podstatě je nyní nejmenší možný věk pro získání čtvrtého danu. Ono je to od 21 let. A přesto jsme ho oslovovali mistře, hluboce jsme se ho vážili. Ano, nebyl to pro nás Yun nebo trenér, byl to prostě pro nás vždycky pan mistr. A když pak mistr Yun odjel, a mistr Yun neměl sedmý dan, a když jsem přijel, tak měl čtvrtý. Přesto prostě to byl pro nás mistr a na věky věků bude. A stejně tak přišel na řadu pan Miroslav Galbač, který nás dostal do reprezentace a na první mistrovství světa, to bylo tuším v Koreji, v 92. roce, ono už Češi byli na mistrovství světa v Budapešti v 88. roce, ale v 92. jako poprvé jako řádný člen Mezinárodní federace a s celým soutěžním týmem. Pan Galbač byl pro nás, i když jsem nastoupil, tak měl tuším druhý dan, pak třetí, oslování bylo vždycky mistře. My jsme mu říkali teda, samozřejmě Míro, ale když mluvím teďko, tak ho neoslovuji jinak než mistře, nebo mistře Míro. A věřím, že spousta našich žáků asi taky. Dalšími těmi učiteli, kteří se s takovým způsobem podepsali, tak byl dnes velmistr Frank van Bergen, s kterým se znám taky 31 let. Viděli jsme se na všech kontinentech na světě jako přátelé. A on mě připravoval na zkoušky na pátý dan, na šestý dan, na sedmý dan. No, není starší od mě moc. Ano. A prostě pro mě vždycky byl jako takovým přítelem, ale pak najednou získal sedmý dan a začal víc pracovat se mnou, abych já získal pátý dan, šestý dan a tak dále. Připravoval mě i na sedmý dan a na
na to, na ten můj vstup mezi ty mistry. A já jsem si taky říkal, já, když pro mě bude neustále pořád jenom Frank Van Bergen, tak mám sice výborného kamaráda, ale já nemám učitele. Tak jsem si říkal, musím se rozhodnout, protože nejde sedět jedním zadkem na dvou židlích, tak jsem si říkal, ne, určitě, tenhle ten člověk pro mě musí zůstat tím starším přítelem, ale vždycky mistrem, anebo grandmaster. A i lidé za kamerou, tuším někde tady, že jo, tak by vám i potvrdila, že když se známe se velmi osobně i jako rodiny, navštěvujeme se a tak dále, a tak máme k sobě takovýhle vztah. Nicméně, když se bavíme doma, vždycky říkáme Grandmaster Frank Van Bergen, nebo Master Annick van Driske, anebo Grandmaster Paul Weiler. Stejně tak, tady byl velmistr Paul Weiler na několika seminářích a měli jsme spolu možnost se bavit velmi, velmi přátelsky, několikrát stavili jsme spolu prostě mnoho dní a tak dále. A zrovna tak jsem si řekl, dobře, teď je možnost, tak velkou osobností světa taekwondo, je prezidentem Mezinárodní federace v současné době, tak prostě se stát přáteli. A pak znovu mě tam vyskočil ten vykřičník, ale jestliže to pro tebe bude Paul, tak ztrácíš učitele, ztrácíš toho mistra. Říkám, ne, pro mě to bude Grandmaster Paul Weiler. Na věky věku. Dokud to budeme takhle brát, budu mít učitele a dokud mám učitele, můžu dělat kroky dopředu. Ano, někdy se může stát, že se svými instruktory, nebo mistry, nebo velmistry úplně nesouhlasíte. A já jsem poprosil Lídu, aby mi přesla papír, tady je na stole, kde je namalovaná šeska. Ano, určitě někdo můžete říct ne, tam je devítka. Já tvrdím, že tam je šestka, vy můžete tvrdit, že tam je devítka, je to tak, jo, Brunko? Ano. Jo, takhle. A teďko, kdo má tu pravdu? Ne, pořád je to absolutně stejné číslo, jenom až se žák dostane zase o kousíček dál dopředu a podívá se na stejnou věc, uvidí už trošku něco jiného. A tím bych asi skončil to, co jsem chtěl říct o mistrech, protože žáci, studenti dost často se vyjadřují k těm lidem, kteří jsou o těch pár kroků napřed s tím, že je komentují jejich práci a tak dále. Ale věřím tomu, že dost lidí, kteří byli dřív ty kluci s bílýma páskama a snili o tom, že budou mít černý pásek, tak dost těch kluků, když se pak dostanou na tu pozici toho instruktora nebo mistra a podívají se na tu šestku nebo devítku, tak zjistějí, ono je to pořád stejný, ale já už to dneska vidím trošku jinak. Proto bych se vám chtěl, a to video je určený samozřejmě pro naše studenty a žáky jako našich oddílů, kteří jsou pod námi, ale samozřejmě sledují nás i naši přátelé, takže zdravím Pepu do garáže a Davida a Tomáše a Michaela a ostatní, a nebudu jmenovat, abych nezapomněl na někoho. Jestli se dívá Kubík, tak Kubíka. Jo. Tak by jsem chtěl, aby jste si z toho vzali to, jenom ten princip o tom, že dokud má člověk před sebou nějaký toho mistra, ať je to borec v práci, učitel, profesor někde na fakultě, nebo váš super dobrý trenér ve sportu, nebo instruktor v taekwondu, tak dokud je máte, tak máte jednoduchou cestu dělat kroky dopředu. A to chce úplně každej.